A všichni vy jste u mého úplně prvního videa. V dnešním videu vám teda ukážu, jak si vyrobit samopky, aniž byste potřebovali taky ten speciální lepicí papír. Budete na to potřebovat jenom věci, které máte doma, takže nebudete muset nic kupovat. A teď už si jdeme říct, co na to budete potřebovat. Na samolepky si připravíme papíry, lepící pásku, nůžky, lepidlo a pečící papír. Jako první si teda vyberte nějaké motivy, které budete chtít na samolepkách mít. Můžete si něco vytisknout a nebo si můžete i něco nakreslit. Pokud máte vytištěno a nakresleno, tak si vaše samolepky vystřihněte. Jako další si na pečící papír nalijte dlouhé pruhy lepicí pásky. Dávejte si přitom ale pozor, aby se vám lepicí páska nikde neschrnula anebo nepřilepila k sobě. Teď si vezměte vaše vystříhané obrázky a pomocí lepidla přilepte na lepicí pásku. Teď si vezměte znovu lepicí pásku a opatrně ji nalepte jako druhou vrstvu na vaše samolepky. Teď si dávejte veliký pozor na to, jak nalepíte druhou vrstvu lepicí pásky, protože by měla být vlastně stejně jako ta pod tím a neměla by být nikde schrnutá, protože pak by to nevypadalo na vašich samolepkách hezky. Jako poslední krok teda vaše samolepky vystřihněte a máte hotovo. Podle mě je teda tenhle ten způsob vyrábění samolepek nejlepší, protože drží dobře úplně na všem, jak na sešitech, tak i na telefonech nebo třeba počítači. Takže já doufám, že se vám samolepky povedly. Taky doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli ano, tak nezapomeňte dát like, odběr a zakliknout zvoneček. A já se s váma tady loučím a ahoj u dalšího videa.